No nazdar, kurňa! Než tohle video začne, chci ti říct několik důležitých informací. Tak pozorně poslouchej. Každý pátek streamujeme tady na YouTube kolem 18. hodiny odpoledne, tak si to někam zapiš, protože hrajeme ze stejného serveru s fanoušky, možná s toho budeme točit i nějaké video, to se ještě uvidí. Každopádně IP adresu ti hodím do popisku videa, je to na nejnovější verzi Minecraftu. No a já doufám, že už máš tady zakliknutý dávno odběr se zvonečkem a že ti neunikají žádný takovéhle videa. Určitě tady zanech pořádný palec nahoru a napiš mi do komentářů, jak se ti tohle video líbilo. No nic, já nebudu zdržovat, užij si tuhle epizodu. A je to tady. Ježišmarja, toho jsem se obával. Ježišmane, klid. On už určitě volá i Koršnicl a bude se pídit, kde jsem. Ježišmarja. No tak já to jdu zvednout. Ne, ale opatrně. Mě určitě prozradíš to. Ale tak co jsem nějaká husa, kurňa, nějaká kačená, nějaká cecílka. Není nic takovýho, nejsem. Nejsem tady. Dobře, já tedy jdu to prozkoumat, jo? Jo. Jako mám strach, jako já nevím, já se docela potím. No, ježišmaré, ježíšku na křížku. Tak. No, halo? Vy ňomové, to si děláte srandu, no konečně vás slyším. Jste v pohodě? No, v pořádku, jsme ve vesmíru, no jasný. No, on teďka nebyl signál, úplně to vypadlo, že já jsem se bál. No já vím, nebyl vůbec signál, vůbec jsme tady jako absolutně jsme byli v koncích, báli jsme se, normálně už jsem si myslel, že hodím šavlí tady. No dobrý, no tohle se běžně stává, naštěstí, že je to v pohodě, tak dobrý. Ty brdo, jsem rád, no. A co Herman jinak? Jak Herman tady? Co? No měl by tam být s váma, ne? Herman tady, nikoho jsme tady neviděli v raketě. To si děláte že to je takovej... No fakt jsme to prokázali úplně komplet, úplně totálně. No tak když se najdem novýho mechanika, no. Jo, no to asi musel, on asi musel zhořet nějak při tom startu. No ti vole, no nedá se nic svítit a dělat, že jo, no tak jako já nevím. A souřadnice máte, borci? Ano, nastavil jsem souřadnice na Mars. Dobrý, každopádně už byste se měli blížit, konečně tam budete. Cože? Že jsme tam už hodně blízko? No jasně, jo. No cože? Ty jo, to bude super, brci, koukněte se na display a měl bys tam vidět. Takže jsme blízko, jo? Jo, jste blízko. Já se jdu rychle podívat, my jsme tady chvilku seděli v kuchyni, jo, jasně. My se ozveme, až budeme na Marsu, jo? Všechno sledujte. Všechno se dozvíte. Dobře, a vysílačky máte sebou? Všechno v pohodě? Jo, jasný, ty už jsme našli ve skřínce, jo, ty si pak vezmu k sobě. Dobře, super, a hlavně i skafandr, jo, ať nám tam, jasně, ať nám tam neumřete, borci, jo. No tak si nechte dařit. Dobře, pozdravuj posádku. Jasný, budu všechny pozdravovat. No, je tam jenom kiš, ty trobo, tak... Budu pozdravovat jenom kiše, jasný, tady nikdo jiný není, já jsem to tak řekl jako obecně, jo, jasný. Tak jo. Dobře, já dám vidět základně a zatím se mějte, hodně štěstí, borci. Jo, jasný, tak jo, zatím. Jo, lidi, je to tady, jsme skoro u Marsu. Jo, tady, dívejte, tady jsme vyletěli ze Země a tady je kousek ten Mars. Pojďme se rychle podívat na ten display. Ježišmane, rychle, klapky, všechno to tady musíme vycvakat. Tak tady, jo, dobrý, máme to zapojený, dobrý, ukáž, jak to tady vypadá. Jo, jasný, aha, jo. Ježišmane, kiši! No co je? No, jsme 2 kilometry od toho. No tak to rychle pro skafandry. Ježišmane, rychle Hermanovi to musíme říct, pane bože. No. Hermane, no, tak co, rychle co? Do skafandru, za chvilku jsme na Marsu. Počkej, do skafandru, co? Ano, do skafandru, máme tam pro tebe skafandr. Ne. Nebo co je? Do skafandru mě zaživa nedostanete, já se toho vesmíru bojím jak čert kříže, já do skafandru ne. No tak to jsme v háji. No hele, a co budeš teda dělat, hele? No to já nevím, a co ten ikon? Co ten ale ježišmane, o ničem neví ani prdlajs, ne, nic neví. Takže jsi v cajku, jsi v pohodě, můžeš s náma tady být.
Co kdybych já vám tady prostě pohlídal tu loď, jo, něco tady upravil toto, abych nemusel tam do vesmíru, co vy to? By to? Šlo, to by šlo, hele, normálně, Herimane, my to tam prozkoumáme a řekneme ti, kdyby to bylo náhodou bezpečný, tak přijdeme a řekneme normálně, hele, je to v pohodě, dáme ti skafandr a... No, to uvidíme, to uvidíme. Ale teď... Ježišmane, nebuď takovej posera, Herimane, kdy to je nová technologie? No, s těma novýma technologiema, ono taky, já jsem tady starý, taky stará škola, rozumíš, a jako tady těm novým technologiem. Hele, podle mě se normálně bojíš, hele, nebude, prostě, OK, dobře, rozumíme ti, Herimane, jsi naše technická podpora, my samozřejmě to všechno prozkoumáme a řekneme ti nějaké to echo, jo, až dobře. Budeme tam. Jo. Takže my se jdeme rychle převlíct do skafandru a ty se tady nějak posad nebo běž někam se uchytnout pořádně, protože to bude ostrý. Jo, já půjdu asi dolů tam, kde jsme se poprvé potkali, tam půjdu se podívat na takové přístroje tam a... Jo, jasný, přístroje. To. Hele, vůbec nemusíš s náma být nějak jako nám lhát nebo něco, my tě neukamenujeme, když si tam nějakého toho škopka dáš, ale buď ready. Jo, dobře, já si jdu na teda škopka, jo? No, dobře, no, tak mazej, hele. Dobře. No a my jdeme rychle do skafandru, pojď, Kiši. Ježišmane, jde se na to? Cítíš to? Kiši, jde se na to, už se to blíží, už tam skoro budeme! Je, tak jo, dobrý, spouštíme! My už jsme asi tady, hele, Kiši. No, vypadá to tak, jo, já mám strach. Ježišmane. Počkej, ta gravitace, to je strašně na dlouho. Kašlem na žebřík, proč jsem vůbec jel na žebřík? No, protože jsi želimán, kurňa. No, počkej, kudy to bylo, tady tudy. Herimane, jsi v pořádku? Herimane? Ano. Doufám, že jsi tady nezachrápal s tím škopkem. No, taky doufám, no. Možná trochu, no, ale tak decentně jenom, znáš to. Hele, my půjdeme tedy, Herimane, ven, jo, a budeš jasně. Nám tady k dispozici? No jasný, hele, kdybyste něco potřebovali, jo, já vám helfnu a dobře, najděte mě dobře. Tady, když tak, jo. My když tak přijdeme, jasné? Jasné. Tak pojdeme, Kiši. Ježišmane, kurňa, to je nádhera! Ó, můj bože, co to tady je? Ó, ta gravitace! Ti vole, ten povrch, to je zvláštní, to je úplně takový pískovo. No a nejde to vůbec rozbít, to je úplně divný, to je takový... No hele, na to máme jiný vychytávky, ale... Počkej, voláme jí končiny, co? Haló? Tak jo, 3, 2, 1, akce. Takže jakoby sedíme u stolu, počkej. Rychle pro skafandry! Rychle! Herman si nám nějak zasek. Slyšíte mě aspoň? Slyšíme. Ty vole, mě normálně zhasl monitor, kámo. Mně se to seklo, normálně mě zhasl monitor a jsou tady pod mě. Tři, dva, jedna, akce. Já už nemůžu! Tebe to tlačí! Já ti nahoru! Tebe vytlačilo! To je proto vzít ty točky. Co to je? Tobe, ty jak jsi spadl, tak by si... Není to dobrý, protože ty jak spadla a udělal to ten efekt, tak mi se to seklo. Lidi, jestli vidíte tyhle zkažený záběry, tak vám musím říct jednu důležitou věc. Důležitá věc. Tohle natáčení nebylo jen tak jednoduchý, ne. Opravdu ne. Opravdu hodinové, několika hodinové natáčení.
se špetkou humoru a se špetkou nervu. Takže opravdu je to velice náročné.